Bon. Takže čusky mentosky, já vás zdravím u dalšího videa a dneska jsme tady s prvním retardovaným dílem naší série SCP-SL, pro kterou jste si hlasovali a nekouk jsem se tam asi už dva dny, takže možná pokud to vyšlo, že to ne, to tak to video jenom smažu. Máme tady dva hosty a jeden je Kokos a druhý je Machr. Ahoj! Tak hoši. Já jsem scientist. Asi. Já jsem kafe do a ten se dej. Já mám salkoho za hrání, mám gunu. Jsi facility guard? Jo. Já jsem scientist. No tak to je, tak to jdeme pro tebe, hochu. Já doufám, že mi to nebude vypadávat ten zvuk, bo mi strašně teďka blbne mikrofon, takže když tak tohle natočí. Já bych... What? Wait, what the fuck? Jo, jasně. Já jsem musel spadnout. Jo, to je v pohodě, já... Ježiš, to je debil! Já jsem koukal na to... Kokosaka. A to je debil. On mi nerespawnul, ne? On mě zabil doktora, nerespawnul mě. Hej, hoši, jsme na Intel Fox. Nět! Mě střílej na nějaký kokos jeden. Kartíčka, mňam. Okay. Jdeme odesít warheadu, hoši. Hej, jdeme odesít warheadu. Já to něco naklikám, jo, tejhle. B, ač, A, B, C, D. Ne. Pššššt. Dobře. Ticho! Jdeme pryč, hoši. Go in! Šindělu. Jednoho živýho D-boya, hoši. A kde? Je u tebe. Je u tebe doma. Kdeže? U tebe doma. Konferenci. A jo, počkej. A jo. Jo, dobře. Ty vado. Ahoj, smáku, my už hrajeme. My už hrajeme, ale... Jo, hrajte. No mám jako, ne, jestli jsi si nevšim, tak já jsem chtěl, aby jsme nemohli natáčet, no, tak jsme začali bez tebe. Okay. Pojď to dát, to zádne, já mu věřím. Hej, kde je kávnečko? Nevím. Počkej, yes, hrajte, SCPčko. Ha! Já celou dobu nejsem s vámi na serveru. No, no. Pravděpodobně jsi dočasně zabanován administrátorem nebo nesplňuješ požadavky připojení. Ne, řekl bych, že nesplňuješ požadavky připojení. Například? Zacku! Hej, jeď to, co jsi ty? Zacku! Jo. Počkej, do naší sekty? Do jaký sekty zase? Do zombie sekty. Takže ty hraješ s náma? Já? Ne. Já se teď úplně nechápu. A ty? Já se teď úplně nechápu. Co myslí zombie sektou? Jedničko, co se ty? No jako, že se máš nechat chytnout tím, jo. Jo, aha, on je totiž ten server full. No, tak to bude asi ono, no. Ty. Jo, pojď, jo, jo, ha, tak to je kokoska. Ježiši, kokoska, jako nech má. Hej, jedničko, co se ty? Co je šipíško? Ne, počkej, já už se tam připojuju, to je zvláštní. Co? Co seš? Do prčic. Jedničko, ne. Hej, kokosáku, já jsem Píňa, víš mě. Jo, moment. A jo, vy prožíváte tu úžasnou chvilku, kokosák a Macha SVK vědec. No, já jsem mrtvej. Bože, jsem teďka zjistil, že se mi vyplo natáčení uprostřed hry, takže já jsem to rovnou už stejně tam předtím chtěl končit. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like. Dejte odběr se zvonečkem a sdílejte video, ať se dostane k co nejvíce lidem. Sdílejte je mezi své přátelé, nepřátelé, příbuzné, já nevím, už učitelům, už prostě řídí tady všechno, všem to tam hoďte, jo. A napište nějaký pěkný koment nebo něco, co by vás zajímalo, nebo něco takového prostě. Takže já se loučím, takže naschle a ještě uděláme pozdrav od Tyrekce. Takže čuuu! Tvrdě pracuješ, abys měl na nájem. Daň neskracuješ, směřuješ za rájem. My neskrachujem, vypadni nezájem.